Je prý za 10. Dukátu ne. A bylo těsně před tím, než jsem začal... Oni tančí, hele. Já tě vidím. Přešku, já tě vidím. Tak. Co vám bude? Co pak se dá takhle panovat? Vládnout, mít úctu lidu? Ani výsost nemáš vždycky pravdu, ale v tomto případě ano. Vy jste říkal, že ano. Tak to už tomu nerozumím. To se hrobinka stradová. To sedí. Král vždycky sedí napravo. A hrobinka? No, no. Je tady její místo. Nedá se nic dělat. Páže! Páže! Ať si Katr brousí sekeru. Proč? Šašek došaškoval. Já mám od jak těživ vždycky něco s hlavou. Aha, já jsem si vždycky říkal. To se vládí naučíš. Já jste jí něco říct, tak se zdržujete. Děkuji, že mě upomínáš. No, není za... Protože jsem se po své šaškárně ke stolu k němu se dostal. No, to je v pořádku. Něco jsem měl, teď mi to někdo připomíná ten svitek, ale vidíš, to něco jsem měl jsem to na stolku, tak to připraveno, není to to, co držím v ruce zde, a ono mi to nějak jako zmuselo, Češku. Nevíš náhodou o něčem takovém, takové papírce? Nebyl to ani pergamen. Byl to papír a ten nejvzácnější. No správně, ano. To je svým státem. Pokud ti jich zbylo dost, řekněme, českých, tak můžeš tedy rozdělat. Zpátky mám tu svoji korunu a ty si necháš až to zkoušet pice? No, radši jo.
Je to výhodnější. To jen my se musíme historicky a politicky zmožnit. Takže, dostali jste teď listiny a mám pro vás ještě něco. Víte co? Držte. Tak, čelem ke mně a poslouchej ze mě. Tak. Toto má něco společného s jednou bytostí, která vás provází. Černý rytíř. Právě, černý rytíř to je. Toto. Prohlašuji toto umělecké dílo? Češku. Češku. Židlí jsou suší. To by se vám mělo líbit. Pojď, ale neboj se Češku. Pojď. Pojď, no ještě. Já bych to dneska chtěl vidět. Pojď ještě blíž. Pojď. Doufám, že si z těchto zážitků odnesete nějaké ponaučení. Ano. Třeba nevěřit některým lidem a třeba si z některých lidí nebrat moc příklad. My odcházíme. Co učiníte? Pozdravíme, jo? Ve srdce Rudolf II. A Sašku. Nech nás provází.